bio. Bude mít mariňáky se štíty, už má Steam, má plus jedničku, za chvilku bude mít plus jedničku do armoru. A pro Marine Lorda jsou všechny ty upgrady hrozně pozadu. Ale teď je důležité. Oh, teď se asi nechce úplně Ricky. Oh, ale dobré místo, teď snajper ty tanky, všechny, úplně všechny, všechny toho bio. Wow, tak tenhle ten push se Ricky tady hodně, hodně, hodně dobře povedl. Asi úplně nezabije i toho Vikinga. Teď je tady ta Banshee, která se tady vlastně míjí. A Ricky by se mohl otočit a zkusit ty snipnout, tam rozhodně nepůjde. Co tu Banshee? Kdyby to chtělo scan a snipnout tu Banshee? Ne, asi ne. Dohýluje to bio a podívá se po té třetí, ví, že teď je napřed, že snipnou všechny tanky. Unitlost už je větší pro Marine Lorda. A Ricky teď může přidávat svoje tanky, jako už to dělá. Má vepředu upgrady pro bio. Důležité tam bylo hlavně, že ten Steam neměl Marine Lord. A jak je to s incomem? Daleko víc SCVáků pro Marine Lorda, o 10 více. Ricky se stahuje k té zelnaze a možná zkusí zamknout Marine Lorda do jeho báze. Možná má trošku přesaturovaný main? Ne, nevypadá to, že úplně. Rikitan si staví své třetí command centrum, tady, v mainu. A až teď přidává Sičtech, takže v Sičtechu je trochu pozadu. Ale pořád má daleko lepší upgrady pro to bio. Furt vlastně Marine Lordovo bio je 0-0, až teď přidává 1-1, ale to je hrozně pozdě. Je tady pořád ta jedna menší. Pana to, že Rikidan se po ní už běží podívat, možná se tady střetne s těmi mariňáky? Pana to, že ano, všimnu si, už docela dobře mikruje, to znamená Banshee bylo 70 hitpointů. A tady ten Turen Turet a Rikidan, pokud si to pohlídá, s těmi mariňáky, tak ta Banshee bude mít kill, ale možná bude snipnuta, ano. Dobrá výměna. A teď Ricky, důležité je tady, oh, má Sičtech a budou tam rána těch tanků, první rána tanku dobrá, druhá rána tanku také. Zase zničila spoustu toho bia. Je tady jeden viking pro Marine Lorda, dva vikingové pro Rikitana. Rikitana má up control a to bio si poradilo s Marine Lordovým. Marion už také přidává expanzi, ale Rikitan už svoje command centrum má, přelétá a teď by se potřeboval dostat do harvestrové výhody, protože on teď má těch harvestů pořád méně. Drží si oba si drží pozici na středu, má Marion nějak víc vikingů? Ne, tady dělá medivaky, protože on chce nějaké medivaky, přece jenom Rikitanovo bio už je healované. A teď už jsou tady tři tanky, Rikitan si trošku přesouvá svoji siege lineu a dokonce donutil Marine Lorda se stáhnout o nějaké další metry, takže poziční hra. Oba hráči si hodili ty Sensor Towery a ta hra by se nám mohla i protáhnout. Rikitan bude mít své upgrady dříve. Má tady jednu Engineering Bay už i v Armory, čekal bych někde druhou Engineering Bay, ale zatím je Rikitan nemá. A Vikingové se letí možná podívat po nějakém dropu, po nějaké Banshee. Marine Lord je pořád vepředu a je to hlavně v těch harvestrech. Teď by potřeboval Rikitan dělat ty harvestry po třech. Pořád dělat harvestry, aby dohnal Marine Lorda. Jeho makro vypadá dobře, přidává další faktory, další baraxy. Jeho jednotky se tedy hromadí v jeho bázi, což je možná trošku chyba. Teď si myslím, že se tady nebyl přelet nějakých vikingů, že se tady nezničili vikingy náhodou. Oh, možné to je, že se tady vyměnili vikingy, já nevidím tedy, a tady jsou tedy kytanovi vikingové. A Banshee, oh, a velký drop na tu třetí, kterou tam Rikitan nemá. Teď je důležité, aby si to ještě Rikitan pohlídal třeba tady, protože tady nic není. Nevím, jestli tam Marine Lord stimoval a ty mariňáci přejíždí, ty respektive ten drop přejíždí a Rikitan, uvidíme se, scoutne. A teď tady máš tři vikingy, teď by potřeboval naletět okraj té mapy. Ty medivaky se střetávají. Oh, teď tam Rikitan přesně doběhl. A tenhle drop by mohl být hodně zničující. Rikitan tady nemá moc posil. A Riky možná to zkusí dropnout. Teď bude už tady to místo. Tady to místo. Teď se letí drop. A už budou vykladání mariňáci. Kolik toho tady má Rikitan? Jeden medivak byl zničen turetem. Druhý medivak začíná umírat. Ricky tady má spoustu bia a navíc spolu tím SCVáku by to měl být v pohodě schopen ubránit. Navíc vikingové, kteří by měli dočistit ten medivak.
A na středu má pořád nějaké tanky, mariňáky, takže tam nemůže jít Marinord moc dopředu. Vikingové našli ten medivák, už se to vysypává, vysypali se dva mariňáci. Riki tam to bylo, vrací zpátky na střed. Z tyči inkamu Riki tam dohnal svého soupeře a už přidává trojkový útok. Důležité je, že upgrade 1-1, Rikitan má 2-1, ještě bych to chtěl tu druhou Engineering Bay, kterou tady pořád pod Rikitana nevidím. Rikitan už je vepředu v supply, možná by to chtělo ty harvestry přesunout někam jinam, protože na tom jednom mineral fieldu, kde je 10 minerálů, toho tam moc nenatěží. A teď už Marinord nestíhá vykládat, oh, ten tank, oh, dobrý náběh Rikitana, 10 hit pointů tank zničen. Marinord nestíhá vůbec utrácet minerály. Teď si musí Rikitan pohlídat ten switch, protože to vypadá, že Marinord jde switchovat na BCčka, přidal spoustu command center, je také na třech bázích. Nevím, jestli to Rikitan ví, jestli to proskenoval. Ne, až teď uvidí jednu bázi tady. Navíc tady možná zkusí snapnout nějaké SC války, snipne jedno SCVčko, 20 warpů zabitých pro Marinlorda a vypadá to, že Rikitan asi půjde push. Je navíc o 50 supply, zhruba, a možná to bude dokonce velký drop tady nahoru, na cliff, takže zničit tady ty tři command centra, pustit to tam dopředu. Jsou tady nějací vikingové, ale ti nechtějí úplně letět moc dopředu, všichni mariáci na hold position, takže úplně správně. A Rikitan to už dropuje a nejspíše bude tady zničit ty command centra. Upgrady už má dokonce jedničku pro svůj mech a všechny tyhle command centra by měly být skancelnuty, dokonce jedno nebylo kancelnuto. A teď je tady spousta mariňáků, ale ty se nechtějí pouštět k těm tankům. Rikitan dobře zasíďoval. Na středu má pořád to pohlídaný a je na vlastně 200-200 supply. Teď si musí hlavně pohlídat. Všichni vikingové zemřeli. Další dobrá výměna pro Rikitana. A Rikitan teď vlastně jenom přesíďuje tady sem. A bude snižovat ty počty expanzí, protože roztěžil vlastně svoji čtvrtou bázi, je napřed o jednu bázi, má turret ring okolo tady nahoře, aby se nepřiletěl nějaké medivaka. Vypadá to, že Rikitan se pouští do toho command centra, chce ho snipnout, nestihnul to a Marinord byl donucen přesíďovat se svojí celou armádou pryč, takže Rikitan může na středu posunout tu svůj základnu, taky to dělá. A teď by potřeboval zasiegeovat ty tanky, aby tam nepřiběhli ty mariňáci. Najít tady snajpe nějaké posily. Mariňáci dobíhají, Rikitan se potřebuje stáhnout ke svým tankům. Nedělá to. A teď by mohlo ty tanky rychle přijít. Ne, nakonec se tam dokázal dostat ty mariňáky minimální proti té benchy, která byla zničena. Další důležitá věc. Čtyři tanky tady zbyly proti té benchy, by byly hrozně bezbraný. A teď vypadá, že by to měl být schopen snajpnout tady ten command centrum, ne, jde po SCVácích, zabil jich spoustu SCVáků. Rikitan je hodně napřed v téhle hře. Unit loss daleko větší pro Marinelorda. Navíc teď přišel, co se týče inkamu, 46. Rikitan už jich zabil 24, takže je rovná ten kill. A dobře, dobře tady snapnul. Možná ten medivak stahuje se k těm tankům, on potřebuje střílet možná i ze spoda. A to se mu nepovede, Rikitan tam nabíhá ze spoda, přijdou ty tanky, ale ti tanci střílejí i nahoru a zabili tady spoustu toho bia. Rikitan je nucen, je vlastně vyhnán, ale tohle se mu vyplatilo. Marinelord daleko méně těží, Rikitan má daleko lepší upgrady, má jedničkový mech, ale má pěchotu 3-1, a neustále pušuje, ničí tady heliony, ničí tady spoustu mariňáků a teď by potřeboval zasiegeovat, nechce tady prohrát nějaké tankové bitvě. Vrací se k těm tankům, tady jsou další tři tanky, takže to je pro Rikitana dobré. Rikitan teď potřebuje jenom prostě přidávat spoustu výroben a makrovat jako ďábel. A tuhle hru mu neměl nikdo ukrást, postavit si svoji čtvrtou, být v pohodě. Teď tam nechtějí ty mariňáci. Ne, nechtějí to tak. 3-3 pro Marinelorda, až teď bude přidávat se upgrady, ale Rikitan už má dvojku na svém mechu a bude mít dvojku na svém biu. A pořád daleko lépe utrácí své minerály. Marinelord 129 supply, přeletá se svým command centrem. Rikitan spousta mariňáků proudí do jeho báze, když si máme, má 17 výrobních budov. Čtyři faktorky, nějakých 8, 14 baraksů. Zase přesíďuje tak, aby byl v pohodě, aby viděl. Tady by mohl zničit ten tank. Jedna rána.
A navíc teď si potřeba hlavně kontrolovat, aby to bio, když tak naběhlo před ty tanky. A další free tank, drop, který byl obsahem zničen a Marine Lord už se do toho pouští, ale Riki tam tady toho má hrozně moc, tahle bitva to rozhodne a blast, blast, Marine Lord píše GG, Riki tam vyrovnává na 2-2. Viděli jsme TVT 25-minutové, skvěle zvládnuté ze strany Rikitana. Máme čtvrt na 10 za chvíli. Rikitan versus XXX. 2-2. A uvidíme, koho Blast pošle proti Rikitanovi tentokrát. Protože Rikitan srovnal šance a vypadá to, že Esuba ještě má naději. Já si dojdu asi pro pití, protože mě došly tekutiny. A tady to ještě tady píšete. Tak jo. Kdo bude další za tým Blast? Rikitan urval další bod. To je to podstatné v téhle hře. Urvat body a nedat body zadarmo, takže vidíme dvě tučné písma na jedné straně, dvě tučná písma na druhé straně. Já ještě jednou zopakuju svůj požadavek. Pokud byste byli tak hodní a ťukali si do svého okna, do svého prožeče adresu www.justin.tv/kalfirman a hodili mi tam subscribe, protože... A, další bude Kr, Protoss. Protože já potřebuju své subscribery, abyste mohli vlastně figurovat s kvalitou, abych já mohl si přidat delay, tak bych vám byl hrozně moc vděčný. Na Ovnedu mi to je dost k ničemu, tam ti subscribery, tam můžete taky, ale tam přece jenom nejsou pro mě tak důležití. Tady vidíte, tady někde budete mít tlačítko subscribe. Uvidíme, co teď Rikitan škrtne za mapu. Kde teď vetuje Rikitan, zase tím vás do vlastně do tajušky, respektive pikování map v téhle tom turnaji. Rikitan musí jednu mapu teď vetovat z map poolu a potom vlastně další normální loser pick, kdy si zástupce týmu Blast vybere jednu mapu, kterou pak se založí. Uvidíme, co Rikitan vetne. A čekám, že by mohl vetovat. Nevím. Vypadá to, že nemá pocit, že by se proto si měl asi pouštět do nějakých velkých makroher. Protože přece jenom TVP v makrohrách je pak docela problém to stíhat a proto si hrozně silný. Rikitan nám vetoval Krylas a Kr si vybírá Talarin. Já se jenom zeptám Jumpa. Jestli je tady dneska vůbec devil. A bude to Tal'Darin, takže já vás přepnu zpátky do hry. Počkám si na invite, doběhnu si rychle pro pití. A devil přijde až o půl jedenáctý. To taky není úplně optimální. Právě. Já myslím, že devil je tedy na zbavování se Protosů. Doufám, že mě ještě mohli přijmout invite. Protože teď potřebuje Ricky vyhradit ještě toho zbývajícího Protose, který v týmu Blast zbývá.
Protože tam zbývá Protoss a Zerg. Už tu neuvidíme žádné TVT, buď to bude buď teď tam bude ještě minimálně jeden Protoss, pokud by Rikitan porazil Krla a zbývá tam jenom Sis, a nebo uvidíme ještě další potom Protosse. A pokud by Rikitan teď prohrál, tak by SV byla nucena hodit žolíka, protože nemá tady Devila, který přišel až u půl 11. Já napíšu radši have fun a rychle si doběhnu pro pití. Takže I'm right back. Koukám, že jsem přišel přesně, když hra začala, že rychle nahážu tabulky, hodím si sluchátka, zkontroluju si screen, jsem na správném screenu a jedeme dál. A je to Thanarim Altar, takže mapa hodně známá z ladderu. A co uvidíme? Uvidíme cross pozici, protože Kr se nám spotnul na té spodní pozici v tom levém horním rohu jako růžový Protoss a proti němu za tým Esuba je tady zelený Terran Rikitan, který teď má dobrý winning streak, je na dvou vítězstvích a v cestě za Olkilem mu stojí ještě Krr a Sis. A teď přemýšlím, Krr byl určitě v sestavě, teď nejsem si jistý, jestli v litevské sestavě, jestli to Litevec. Teď přemýšlím, co je to za vlajku tady tohle, co tady Krr má. Ale myslím, že to je Litva. Tak byl to Litevec a myslím, že byl jeden z málo Litevců, kteří dokázali někoho z českého národního týmu porazit. Teď nejsem si úplně jistý, jestli tam byl Previ nebo kdo tam byl. A tohle je taková odveta možná v tom česko-litevském zápase. Ale teď nastoupí proti Rikitanovi, protože myslím, že proti Rikitanovi předtím nehrál. Dalo by se to dohledat a pokud někdo víte, tak mě to můžete poslat, abych aktualizoval své informace a nekecal vám tady. A Krr pro mě netradičním způsobem se proti Tranovi voluje. Což mně přijde docela nebezpečné, hlavně kvůli nějakému 1-1-1. Co kdyby Rikitan přišel tady ze zadu, zasiegeoval a Krr přijde o všechny techové budovy. Což by určitě nechtěl. Přidává gaz, za chvilku bude Cybercore. Minimálně by přišel tu gateway. Cybercore asi umístí někam víc safe dozadu. A Rikitan už bude mít venku prvního marňáka, má gaz a uvidíme, jak naváže dál. Jestli se budete cítit po té hře s Marine Lordem nějak na výši, že bude se troufat na makro, uvidíme. Zatím tohle je takové to klasické, kdyby chtěl otevřít rychlou expanzi. Jakože by mohl. Cybercore si tam tedy přidává vzadu, takže tam by to nemělo být tak nebezpečné, ale tady tohle, tahle pozice gateway se mně prostě nelíbí. Je tady kvůli nějakému scoutu, asi aby tady nebyl nějaký proxy Rax nebo něco takového. A dokonce druhý zelot, který se chronoboostuje ven, třetí zelot. Takže tady bude spousta zelotů a Rikitan nemá zavolováno, ale Rikitan může vždycky tady položit bunker. I když teď to bude docela nebezpečné, Rikitan má málo jednotek. A potřebuje teď tady minimálně umikrovat tu probu, aby si pak poradil s tím zelotem. Proba bude pryč a teď potřebuje toho zelota nalákat až k harvestu, aby ho mohl obklíčit a už ho obklíčuje. A potřeba by sem teď dostat bunkr. Rychle potřebuje umístit bunkr, protože se míří další zeloti. A Rikitan si o to zatím není vědom. Až teď přidává bunkr, to je pozdě. Budeme potřebovat půlnou další SCVáky, navíc nemůže dělat další harvestry. SCVčko už staví bunkr, Rikitan půl je daleko víc harvestrů, už obkličuje a zatím ještě myslím, že nestratil žádného harvestra, jednoho harvestra ztratil. Ale Krr přijde o dva zeloty, i když by teda musel ještě zabít toho jednoho, který tady zbyl s málo hitpointy. Tenhle SCVák nejspíš zkusí ujet, bunkr už byl dostavěn a Rikitan dva Raxy. Jak to je pas Inkán? 16, 19. Unitlost větší pro Kra, protože přišel o dva zloty. Přemýšlím, co to Krvoji přineslo. Když tady není expanze, může tady střílet potom supply depotu, což je nepříjemné, když tam musí opravovat.
A Ricky tam dělá Maraudra v produkci Helioni, Baraxi, to on nevypadá na jedna ze strany Rikitana. A jsou tady dva stalkři. Rikitan je držen ve své bázi s tím soupeřem. Potřebuje dostat Maraudra do toho bunkru, aby si s těmi stalkry poradil. Maraudra už každopádně uvnitř a už dostíná ty stalkry, minimálně na toho jednoho a i na toho druhého, takže tohle to skončí. Ne, neskončí. Jak to, že tam vůbec Krv vidí? Oh, teď mám přišel o Stalkera, pokud by se Rikitanovi tam podařilo vyběhnout a snajpnout toho Stalkera, jakože se mu to právě podařilo. Dobře, Rikitan, a možná i u toho Zelota, že by dokázal, oh, možná druhého Stalkera s dobrým mikrem, který Rikitan zatím předvádí, tak oh, další Stalker, oh, další Stalker, a možná zkusit i toho Stalkera s tím, že by vyndal Maraudra ven, ne. A ty hlavní mají oba ještě na dva zásahy, takže Rikitan nemůže zkusit stáhnout Warp Stalkerů, i tady oh, tři gateway, takže opravdu hodně, hodně velká, oh, ještě to chtěl zkusit toho Stalkera, hodně velká agrese ze strany Protose. Rikitan přidává ve svém mainu spoustu bunkrů. A Krr to bral jako, v podstatě jako bez expanze, vůbec prostě chce tlačit na svého soupeře, kolik to jen jde, ale v bunkru jsou dva Maraudři. A uvidíme, Rikitan tady opravuje. A teď rozhodně nechce přijít do ten bunkr, ale ty dva Maraudři v tom bunkru si s těmi stalkery dělají, co chtějí, navíc je těch Maraudrů hodně, opravdu hodně. A Rikki tam potřeba opravit ty Heliony. Když se pamatuje Unit Lost, tak daleko větší na straně Kara. A už se stahují, ti stalkři už se stahují a možná přijde expanze od Kara. Uvidíme. Kr je tak hrozně nevyslovitelný, že se vám omlouvám, pokud to někdy spletu třeba. A Rikki tam zatím nepřidává svou expanzi, bude mít Steam, bude mít spoustu, spoustu Marauderů a až teď přijde Nexus. Nevím, co si může myslet Krr, protože on vlastně od Rikitana neví vůbec o ničem a Rikitan zase pro změnu neví vůbec, co je v mainu svého soupeře. Teď tady hledá, najde tu probu, zabije ji. Je tady spousta Helionů, spousta Marauderů a ještě by to chtěl najít ten proxy pile, já nevím, jestli o něm Rikitan ví. Neví, ale tuší ho. Netuší ho, tuší ho, našel ho. Trošku zmatek, ale ten proxy palant bude zničen. Uvidíme, jestli si položí expanzi, anebo prostě půjde Kra zabít. Tenhle palant nedostane Kra do supply bloku, ale ti hlavní udělají dobrý map control. A Aziz tady defenzivní pylon, je tady spousta stalků na straně Krva, ale na straně Rikitana je prostě tam je Marauderů, že by se pod nimi všichni stalkři mohli rozpustit. 10 Marauderů. Když jsme na Army Supply, Rikitan je ve dvojnásobném Army Supply a pořád přidává Maraudery, pluje z celáky, all in. Uf, a vypadá hrozně nebezpečné. Co tady bude? Immortal, spousta stalkerů, nějaké sentry. Bude tady Steam a teď bude důležité, jak dobře Rikitan plune. Každopádně nejsem si jistý, jestli Krto viděl. A Rikitan teď potřebuje tam naběhnout dobře. Má spoustu Marauderů, má Steam, má Heliony, kteří tam budou kupovat ten damage, stejně tak jako ty SCVáci. Navíc těch Helionů je tolik, že budou ten damage i dobře rozdávat. A možná to je pána útok ze dvou stran. Z jedné strany Marauderi, z druhé strany Helioni. Dobře tam naběhl Rikitan, teď potřebuje všechno dostat nahoru na tu rampu. Oh, nedostal tam nic moc, potřebuje s tím Helionem. Jo, dostal tam skoro všechno, wow! Ricky tady nahoře, teď už tady honí ty stalkery, spousta těch stalkerů už je nahytrano těch Helionů, zapadl tady strom, zbyly tady tři stalkři, Ricky tam jde do mainu a mezi tím přidává další Marauderi, kteří se mu tady se skupují nahoře. Vypadá to, že jde po těch gatewaych, po těch techových budovách, stalkři, oh, proti dvou Marauderům, kteří tady chytli jednoho stalkera, navíc Ricky tam bezvadně mikroje jeden Marauder s jedním hitpointem. A Rikitan je v mainu svého soupeře, teď potřebuje zničit robotik, potřebuje zničit dostateč probíků, ne, stahuje se, nechce jít do tohohle toho. Potřebuje ještě ukajtovat nějaké proby. Kajtuje jako blázen, snajpuje stalkery, nějací zeloti tady jsou, je tady spousta těch Helionů. Rikitan už ubil skoro všechny, Immortal je opravdu silně hitovan, moc probíků tady nezbývá a Rikitan má tady pořád hodně přestimovaných Marauderů, ale už jsou tady jenom probíci a zeloti a Krr netěží, má 13, 13 supply, 11 supply na místě. Oh, Rikitan tady má někde i posily dole a prostě tohle to už ukajtuje, není to žádné Bčko a tohle vypadá hodně dobře pro Rikitana a pro Esobu.
jediný, nebo respektive jediný další Protoss, který byl Riggitanem vyřazen. A zbývá tady poslední hráč, Sis, který může ještě tohle skóre otočit pro na stranu Blast. Takže jak to pro SUBu ošklivě začalo, tak to pro ní relativně docela dobře postupuje, protože už je ve vedení 3-2. A Rikitanity stačí jedno vítězství a dal by all kill proti týmu Blast. A wow, to by bylo epický, to by bylo hrozně moc epický, vidíte tady v tom grafu, tady se to všechno zlomilo. Rikitan tam dobře naběhl a dokázal tímhle tím all-inem porazit Size. Ne Size, ale... Já tady ještě kouknu, co píšete na IRC. Každopádně Ricky zase vetuje Crevas a co tam bude? Bude tam Metalopolis, Zelnaga, Dualsight. Takže pojďme si, jestli Zerko vezme Metalopolis, protože co jinýho. Pojďme se, co jste teda napsali. A mám tady, jo, je to Metalopolis, takže jsem to čekal dobře. A teď by potřeboval Sis, aby vlastně to byla cross pozice. Protože na té close air pozici by to není pro ně úplně nejlepší. On potřebuje cross pozici. Vlastně Rikitan ještě kouká na replay, ne, kouká na score screen. Takže mezi Rikitanem a výhrou Isubu stojí právě jenom Sis. Jestli jsem koukal teď nedávno, tak dokázal Sis se porazit na ladderu. Ale tam to bylo nějakými proxy baraxy. Doufám, že to nebude zkoušet znovu. Jinak děkuji, že mě followujete. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 followerů, takže už mám 66 plus 6 je 72 followerů. Takže pokud by se vám ještě někdo tady byl, tak bych vás hrozně moc poprosil. Pokud byste si otevřeli internet, napsali tam www.justin.tv/kalfirman, otevře se vám tahle ta stránka. Tady většinou streamuju Clan Wars, svůj stream, nějaké turnaje. Tady je tlačítko subscribe, odběr, follow. Na to, kdybyste klikli, byl bych vám hrozně moc vděčný, jak vidíte, 66, měl by tam být tedy víc. Nevím, proč je tam tak málo. A asi tak. Oh, jak to, že vidím, je ve 2v2 týmu. Jestli vidíte, co vidím já? Blast, Sis a Rikitan jdou hrát 2v2 proti někomu, kdo nikdo není. OK. Why not? A máme tady Metalopolis, takovou tu starou Metalopolis, to znamená ještě s těmi zlatými expanzemi a TVZ, to jsme dneska neviděli. Viděli jsme PVZ, neviděli jsme TVZ a Rikitanovi dneska asi štěstí přeje, protože to není cross pozice. Je to close air pozice a to Rikitanovi nahrává do karet. Jak by řekli kluci, complaint about PVZ. To je jedno. Nebudu se tady číst, když tak si to kochejte vy. Jak by řekli kluci z SC20 Predyho pozice, nevím, co by na to řekl Predy, nevím, co by na to řekl Rikitan Sis, ale je to ta close air pozice. A myslím, že Rikitan tady ještě právě si dělá srandu ze Sise právě na ten Turax, protože Egen Turax a právě myslím, že to byl Shitry Temple, kde Rikitan dal Sise tím Turaxem. A myslím, že mu tam si tam trošku pak kluci trošku psali jako něco na způsob, že to byl nějaký all-in a no, to prostě nevím řešit. Rikitan otvírá klasický bunker, pojďte se proti zdroji volovat, Sis nějaký imba, OK. A Sis asi otevře půlem, tedy přidáče, kdyby byl blázen, kdyby ne. Rikitan tady už se snaží svého soupeře rozhodit, přece jenom opravdu má tři výhry za sebou, jednou makrohrou, dvakrát dobře provedeným all-inem a i ubráněným. A Rikitan by si potřeboval podat, ano, pohlídat z toho Harvestera, takže donutí Sise tady
Půlnout spoustu droníků, takže on opravdu chce tu hečeri hodně brzo, protože už půlnul dva drony, teď už by si to Rikitan už měl rozmyslet, má na tom SCVakovi 10 hitpointů, 5 hitpointů, určitě bych chtěl s tím SCVakem ještě skautovat, ale SCVak to nezvládnul a umřel. A Sissi pokládá tedy 16. heč. A uvidíme, jestli to Rikitan nebude potrestat nějakým Munkrrašem, až teď se podává půl. A Rikitan už má hotový barak s prvním maniak na cestě. Bude tu u Orbital Command a ne, Rikitan se zavoluje, takže to asi nevyužije. Jo, ještě tady něco napsali. Ne, tady nic. A vezme si na zpátky, zabírá si gas, takže bude chtít mít speed na svých linzích. První mariňák už si to štráduje do báze Cize, ale čekám, že ten asi to potom retreatne. A čekám každou chvíli od Rikitana buď command centrum, Factory opening, to znamená opening z Heliony, anebo jsem, jako chvilku jsem ještě čekal na Banshee, ale nakonec nepřišla. Každopádně si spoluje nějaké droníky, Rikitan by určitě chtěl jít pryč, aby se nenechal zabít toho mariňáka. A už jsou tady první lingové. Budou tady dva mariňáci. A dva mariňáci by se s těmi zerglingy mohli minimálně trochu poradit. Minimálně zabít jednoho linga. Rikitane. Oh, jeden link, tak jeden link. Tak jednoho linga zabili, ale to rozhodně nebylo to, co chtěl určitě Sis. Rikitan určitě chtěl zabít dva. S dobrým mikrem na dobrém místě, kromě té rampy, tak by se dalo zabít těch zrklingů určitě víc. Každopádně Rikitan už dělá prvního Heliona a nebude teď switch budov? Vypadá to, že ne, dva mariňáci a přidává si command centrum. A je mu jasné, že by tam mohl být ten link, který by pak mohl proběhnout pod tím reaktorem a to by nebylo úplně nejlepší. Co dělá si? Zabírá si další gas. A já teď jenom trošku upozorním trošku bokem. Budete tady třeba sledovat, co tady dělá Rikitan, který chce mikrovat ten Helion, aby nepřicházel zbytečně o hit pointy, aby se ho zase musel nechat za chvilku opravit. A mám už tady command centrum. A já tady něco upozorním. Pokud, říkal to teď Rikitan ve své poslední poradně pro Terany. Já to tady jenom zopakuju. Říkal to on, já to upozorňuji. Že prý jeho vlastní pocit, že si všimnul, že pokud Zergové chtějí jít all in, tak většinou hodí jeden gas do své expanze a jeden gas do mainu. A mají vlastně dva gasy. Rikitan ví o jednom na expanzi. A bude to Baning Bust, spousta zerglingů v produkci Baning Nest a Rikitan proti tomu bude mít Heliony a přidává Starport s Techlabem, takže Banshee. Kde je ten jeden Helion? Nebyl zničen, Rikitan tady pátrá po nějakých linzích a teď by potřeboval tady mít co nejvíc Helionů. A co nejvíc tady zabít těch zrklingů na cestě, aby se z nich nemohli vyblokovat Baningové. Protože pokud se mu to povede, tak s tou Banshee. Oh, a on to vidí. On to vidí, že tam je Baning Nest, takže čekám, že si zkusí minimálně trošku víc volnout a minimálně pátrat Heliony po těch zrklingách. A tohle tomu vyhovuje, protože nechce se nechat rozhodně ty Heliony obklíčit. A zatím se mu to daří, upaluje tady spoustu zerglingů. Ti čtyři heloni naprosto stačí proti tolika zerglingům. Navíc pokud budou v dobré pozici. I když teď nechce zbytečně přicházet o heliony, dělá další Banshee pouze dva heloni proti sizovým zerglingům, ale oh, spousta dalších zerglingů. Rikita nakonec ujel, ale teď mikruje jak ďábel, nestíhá úplně makro. Hromadí se mu minerály, snaží se odvést vlastně ty pozice těch zerglingů. Nakonec ten Heliona to ještě přežil, ale ten už tady vypadá, že zemře a Banshee jde po těch Banninzích. Dobře, to bych asi úplně nedal, takže jdu po těch Banningách. Už je tam naklikal, aby je ta Banshee zabíjela. A spousta Banningů jde do mainu Rikitana. Potřeba by snipnout ještě minimálně ty dva, ano, povedlo se mu to. A teď to bude důležité. Oh, Rikitan přišel. O spoustu supply depotů. A teď potřebuje co nejlíp nasplitovat své mariňáky. Oh, své. Spousta SCVáků. Jak je to se SCVáky? 27 proti 18. Rikitan má daleko méně SCVáků. Má dvě command centra, bude mít double nuly. Banshee čekám, že poletí do mainu soupeře a tam už jsou připraveny spory. Zečiri se dělá lair. Jak je to? Jsou tady dvě Banshee a pouze dvě Queeny.
A Ricky tam nechce naladit na určitě na ty spory, ale teď zase pro změnu chce zabíjet svého soupeře, možná tady tu kvínu, a rozhodně chce zničit tuhle sporu dřív, než tam ty kvíny dojdou, ale kdyby snajpnul tu kvínu a tuhle sporu dabije určitě, a ještě kdyby snajpnul tu kvínu, ne, vypadá to, že jde po té dolní kvíně, musí už retreatovat s touhle Banshee, ale wow, zabije obě ty kvíny. Výborná výhra pro Rikitana. Teď tady může v pohodě s tou Banshee být, protože není tady nic, co by ho mohlo zabít. Může tady ničit spawning pool a mezi tím v mainu dělá Banshee, dělá si cloak, staví další SCVáky a bez těch queen je teď si hrozně pozadu. Snaží se tady dělat další spory, ale Banshee má hold position, a Sis nemá teď nic kromě těch hrnů. Má tady teď spoustu queen v produkci a teď Hedion rozhodně chce kontrolovat tu Banshee, aby si ze ničeho spawning pool a nechce přijít o tu oni. V pohodě ji opraví a přiletí zpátky se třemi Banshee. A třemi Banshee s cloakem. A to už se daleko lépe, tam mikruje s třemi Banshee než s dvěma Banshee nebo s jednou Banshee. Dokonce se vrací hned, aby tam nebylo moc těch queen. A uvidíme, kudy si to bude štrádovat. Další queena se připraví za chvíli. Tadyhle už je. Oh, tam nechce jít úplně. Ale rozhodně chce zkusit dát damage té kvíně a rozhodně chce zkusit zničit tady drony, tady spawning pool, protože ten spawning pool bude díky tomu si hrozně moc pozadu, zkusit tu kvínu a ty kvíny ze spodu, navíc s tím kloukem v dobré pozici, který už má a zatím nezakloukoval, až teď zakloukoval, wow. A že by další kvína, ne, bylo 29 hit pointů, spawning pool je pryč a zase zabije droníky, chtělo by to zničit tu Spyru tamhle. Ví o ní Rikitan. Ví o ní, ale zatím s ní moc nedělá další kvína, která zemřela. Spousta Helionů. Bude tady counter proti těm mutaliskům, kterých by mohlo být docela dost, ale budou tři. Rikitan má nějaké mariňáky, chtělo by to. Engineering Bay, ta přichází až teď. A spousta Helionů, kteří jdou po těch zerlings, chce jich zabít co nejdřív. Chce zabít potom drony, aby udělal obrovské ekonomické škody svému soupeři. Vypadá to, že se mu to daří. Banshee nechtějí nalétat určitě na tou sporou. Zabíjí spoustu droníků. Oh, jedna Banshee zemřela. A vypadá to, že asi ne, tahle Banshee ještě mohla zkusit tu Queenu. Ne. A Helioni jsou v mainu. Navíc teď tady dlouho nemohl si zdělat vůbec nic. A jak je to s Rikitanem? Rikitan, unit lost, větší pro Size. A Rikitan už staví turety. Jak je to s incomem? 30 harvestů pro Rikitana, Engineering Bay na místě, mariňáci jsou tady také, jedna Banshee unikla a Sis teď neví vůbec, co má dělat, protože on má nějaké mutalisky, ale má méně dronů, je na dvou bázích, přišel o půl, musel dělat spoustu queen, spoustu sporecrawlerů a Rikitan teď v pohodě může přiletět se svým command centrem. Postavit tam nějaké turety, když teď není úplně to místo. A oh, jeden Thor. A s tím letím předpokládám, že Rikitan půjde svého soupeře zabít. Navíc ten Thor se udělal tak dobře, že ještě tady možná zabije jednou Mutaliska. A Mutaliskové na nuly a půjdou do mainu, ale tam jsou dvě turety, tam úplně nechtějí jít. Spíše o dalšího Mutaliska sis. A Rikitan se radši vrací se svými jednotkami. V produkci spousta dalších lingů, ale proti tomu je tedy opravdu hodně těch Helionů někde ještě. Ne, on už teď těch Helionů tolik není, ale to nevadí. Je tady ten Viking. Jo, Viking to ještě přežil, už má zatím 0 killů, ale to nevadí. Rikitan v pohodě na dvou bázích, saturuje si je 36 harvestů, vepředu nad Zergem, navíc si máme na EPM 127 plus 144, Rikitan tady v téhle hře předvádí výbornou hru se spoustou multitaskingu. A teď by to chtělo, aby na ně naletěli ti mutaliskové a Blast ví, že potřebuje hrozně rychle zaútočit. Protože jinak toho Rikitan za chvilku bude mít moc. Dvě Banshee, jeden Viking, Thor, spousta mariňáků se štítem bez estimu bohužel a Helioni. Očekávám, že si z tohohle udělá Bindingy a půjde prostě zkusit zabít. Ale Rikitan o tom neví. Oh, Rikitane, oh, všimnul si toho, takže to tady jde vyčistit. A čistí tady ty zerglingy, zkouší i ty mutalisky. Ví, že na třetí nic není. Nepřestává s výrobou Thorů, s výrobou medivaků, vikingů. Myslím, že Banshee už teď nikde nejsou. A Sis je v supply bloku. Udělá další spoustu harvestrů a ou, zas tady teď asi toho moc nezabije. Oh, dobře, vyměnil jeden hit na Heliony za jednoho Mutaliska, to nebyl úplně fair trade.
A si furt přidal mu talisky, dobře, proti dvou tourům, proti spousty mariňáků se Stimem to není dobrá kompozice. A Rikidan se teď trošku bojí. Trošku se bojí jít pryč, aby nestratil tuhle hru, kterou ví, že má rozjetou dobře, že vepředu nad Zergem. Sice se tady šíří creep, ale tohle teď Rikidan prostě půjde zničit. A možná by si mohl vzít Command Centrum na zlatě. Proč ne? Pátra tady po nějakých těch jednotkách Size, když si máme na Sizové jednotky bez upgradeů 0-0, až teď přidává vlastně Mutaliskům jedničkový útok. A bude tady těch Mutaliskům mít fakt hodně, ale kde je ten Thor? Druhý. Dvojí druhé s armádou a vypadá to, že Rikitan půjde push. Možná zkusit zničit ten creep, aby na něm nebyl Sistak rychlý. Určitě by to byl dobrý nápad, další push, další hity od Vikingů. A to vypadá to, že Rikitan ani nebude ničit ten creep, wow. Jeden scan by se asi zaplatil na tomhle, až teď na docela zajímavé místo hodil ten scan, aby viděl. Ale neuvidíte ty banelingy. Pak budeme muset mít hodně dobrý split. Thorové jdou zezadu banelingové. Důležité bylo, jak tam letí ty banelingové. Tahle kvína, ta bude hned pryč, spoda pryč. A co ti banelingové? Mariáci byli nastimovaní, teď to chce nasplitovat a nechat vybuchnout těch Thorů. Zatím se to Rikitanovi daří, ti Mutaliskové si tam bojují s těmi Tóry. Tóry umírají, ale teď Mutaliskové do Mariňáku, to úplně se nepovedlo. Rikitan je v dvojnásobném supply, výborný split, Mutaliskové pryč, GG, Kujo, Esuba vítězí 4-2 nad týmem Blast, Rikitan se připisuje all kill. Wow. Tak tohleto byla lahůdka pro kohokoliv, kdo má rád TVZ. Takže jsem koukal z TDCčku, fanděli Rikitanovi určitě z plných sil. Takže když tak ještě tamto koukám, tak mám tady 71 viewů. A znovu vás tedy poprosím, kdo na mě koukáte, ještě jednou napsat si stránku www.justin.tv lomeno Kalfirman. Tady mi hoďte odběr, za prvý vám to napíše pokaždé, když půjdu online, tak to bude pro vás výhoda, můžete si manipulovat potom, když získám dostatečný počet followerů. S kvalitou streamu můžu nastavovat delay. Další věc, na kterou vás upozorním, je můj Facebook. Jmenuje se to přímo Calf Streaming Studio. Podle toho mě tam najdete, tam postuju většinou svoje streamy, kde budu streamovat, co budu streamovat, nějaké info, odkaz třeba. Jinak, když se se mnou ještě můžete setkat, určitě příští týden u IPL znovu. A teď se podíváme, proti komu budou esubáci hrát. Na který ta Facebook stránka Kal Streaming Studio. Proti komu budou hrát IPL Season 3. Jinak, esub získala 5 bodů. Takže se posune se 17 body na třetí místo. Si získali teda 2 body, takže budou třetí, takže SUV měla být čtvrtá. To je docela dobrý skok, z 8. na 4. místo. Proč ne?
Dokonce vlastně Blast byl asi třetí, no a tam se to ještě změní po tomhle dohraném týdnu. Jinak příští týden by to mělo být v 14., což je úterý, to znamená zase v úterý, a myslím, že od 6 hodin, což by pro nás mělo být stravitelnější, dalším soupeřem bude tým Virtus Pro BenQ, za který hrajou takový lidé jako Turuk, Fuki, a ty tady další, co tady vidíte, ale jako Turuk, ten myslím, že je relativně známý, a jinak ty jména zase až tak moc neříkají. Fuki je teda manažer, takže tohle jsou gameři Revolver, Turuk, Roll, Vasilisk, Kabirage, Magik, Neotip a Snack. Spousta Teranů, pár Zergů, Irm a dva Protossové, to by mělo vyhovovat. A to je tedy ode mě dneska všechno. Jo, ještě jsem vás chtěl upozornit, když už teda mám zapnutý stream, to už se netýká dnešní Clan Wary, ale Grunex, portál Grunex, herní portál, pořádá se sérii kvalifikačních turnajů, vlastně asi za půl roku jich bude spousta. StarCraftu všechny se budou počítat do Inter Grunex Challenge, ve které jsou zajímavé výhry, a abych vás chtěl pozvat na nedělní turnaj. Pokud už ne jako hráče, tak aspoň jako diváky, v neděli ode dvou budu streamovat právě Inter Grunex StarCraft Cup 7. Zatím je přihlášeno 7 hráčů, čekám, že to bude ještě víc. Zatím tady není úplně cena, ale hraje se minimálně o body, zatím jsou tam hráči jako Headhunter, Zas a další, takže určitě se jděte dívat. A to je tedy ode mě pro dnešek vše. Doufám, že se vám stream líbil. Já si tady zapnu stránky, kde budu kontrolovat, v jaké části jsem, a v tuhle chvíli už můžete vypnout, protože stream za 2 minutky půjde off, takže doufám, že se vám líbil a zase někdy příště. Oh, on už dokonce off je. Aha, protože jsem to nastavil do 9:30. Tak dobře, tak i tak. Jména zase až tak moc neříkají. Fuki je teda manažer, takže tohle jsou gameři Revolver, Turuk, Roll, Vasilisk, Kabirage, Magik, Neotip a Snack. Spousta Teranů, pár Zergů, Irm a dva Protossové, to by mělo vyhovovat. A to je tedy ode mě dneska všechno. Jo, ještě jsem vás chtěl upozornit, když už teda mám zapnutý stream, to už se netýká dnešní Clan Wary, ale Grunex, portál Grunex, herní portál, pořádá se sérii kvalifikačních turnajů, vlastně asi za půl roku jich bude spousta. StarCraftu všechny se budou počítat do Inter Grunex Challenge, ve které jsou zajímavé výhry, a abych vás chtěl pozvat na nedělní turnaj. Pokud už ne jako hráče, tak aspoň jako diváky, v neděli ode dvou budu streamovat právě Inter Grunex StarCraft Cup 7. Zatím je přihlášeno 7 hráčů, čekám, že to bude ještě víc. Zatím tady není úplně cena, ale hraje se minimálně o body, zatím jsou tam hráči jako Headhunter, Zas a další, takže určitě se jděte dívat. A to je tedy ode mě pro dnešek vše. Doufám, že se vám stream líbil. Já si tady zapnu stránky, kde budu kontrolovat, v jaké části jsem, a v tuhle chvíli už můžete vypnout, protože stream za 2 minutky půjde off, takže doufám, že se vám líbil a zase někdy příště. Oh, on už dokonce off je. Aha, protože jsem to nastavil do 9:30. Tak dobře, tak i tak.